Ne, o ničem nevím. Hele, Přece mu něco v nebudete obleku. věřit, otevřeně přiznal, že mi pronikl do počítače. Udělal jste něco v obleku. takového? Harry, co je? Airo, mám něco v obleku! Jak by se to tam dostalo? Komár! Mám v obleku komár! Páni. Nechte si helmu! Puste si víc kyslíku! Kyslík toho zabije! Co? Vidíš ho? Koukni. Ne, Vidíš? ne, je to dobrý. Co jsi? Jsi v Jo, pohodě. jsem- Jsi v pohodě. Harry! Pro lásku boží, dostaňte ze mě tu věc! To bude dobrý, Harry! Otevřete ho a vyndejte to! Otevřít mě! K Vánocům nic nedostaneš, Jíráši! Pohybuje se nohou dolů. Co teď? Asi musíme amputovat. Ne, doktore, ne, nohu mi neberte! Hajro nedovolí, aby mi vzali Není to nohu! jiná možnost, myslíš si, že je sportovní? Doktore, podívejte. Mizí k varlatům. Držte! Držte! Pryč s nohou! Počkat! Jde druhou stranou. Podejte mi kleště, možná ho chytím v tračníku. Jak se tam dostanete? Konečníkem. Přinesu lubrikant. Není čas. Na lubrikant je vždycky dost času! Otočte ho. Teď. Tak fajn, začínáme. Musíš se uvolnit. Paráda. Bude to dobré. Strčte si tenhle francouzák někam, jestli se pak dokážete To je uvolnit. napřipravené. Dobře. Jdu na to. Nesvírej, nesvírej. Jste tak statečný, tak statečný. Ještě trochu. Už ani trochu. Trochu hlouběji. Ne, už ne, Stiskni mi ruku, stiskni. Skoro to mám. Dýchejte, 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 dýchejte. Jsem skoro tam. Jste tam. Mám to. Je konec, je konec. Umřel. Už to nikdy, ale nikdy nedělejte! Ty kleště byly takovéhle, držel jsi se jako chlap. Dobrý, dobrý. Můžeme pro vás něco udělat? Potřebujete něco? Zmrzlinu. Chtěl bych zmrzlinu, prosím. Jakou příchuť? To je jedno. Je na zadek.